A ty nejdeš do auta, ale tak za autem. A ty ne. Musíš tě obejmout. Pekinka, dneska nejsi slyší, že? Ta pojede na sračce, ale ještě slyší. Dneska ne. Tak jeď mu ráda. Tak jeď. Tak to potřebuji. My jedeme do těch Litoměřic, nebo nejedeme? Dobrý! Naška, Trusková, poslední se Dvořáková.